Michal Jordan. Kanaděné začínají s první formací. Brilley, Roy a Burke. Graňány. Way a teď je to gól. Kanada využívá přesilovku. Jestli bude střílet nebo jestli bude nahrávat, podívejte se, jak si nejel. A tady tam to chtělo možná rychleji k němu přistoupit, udělat ty 2 kroky, nějakým způsobem ho atakovat hokejkou, protože v tuhle chvíli on byl naprosto čistý a krásně nasměroval na Raymondovu hokejku tenhle puk, který tečoval mezi Francouzovi betony. Sekáč nakládal, Řepík před brankou, je tam Martin Erat, ještě dorážka, puk je stále ve hře. Až teď rozhodčí přerušil hru. Druhou stranu a tím pádem tam vznikla tahle přesilová situace 2 na 1. Teď sledujte, jak ten Kotouč vyteče, tak tyč dokonce. Je tu ale možnost, Erat si bere Kotouč a hledá buď Kubalíka nebo odraz okanadského brankáře. Znovu Kubalík a je to gól! Je vyrovnáno, Dominik Kubalík našel mezírku. Tak pojďme se na to podívat ještě jednou. Tady to přeskočilo jednu kanadskou hokejku a to byl začátek. A to hned 2krát. Lee vůbec netrefil puk a mezírka mezírkovatele. Skvěle to viděl, z tohohle pohledu to bylo vidět, že mu to pasuje přímo do boku, do těla. Viděl tu mezírku, zkusil to a vyšlo to naprosto perfektně. A Kanaďané stále v obranném pásmu a stále v problémech, červenka! Chris Lee má puk. Vrací zpátky na Roye, ten nabral rychlost ve středním pásmu a dostal se až k zakončení a tohle byl možná taky faul, ale pozor na dorážku a je to 2-1. To vlastně dostal to do třetiny a Burke v tomhle případě se zorientoval jednoznačně nejrychleji. Ta střela byla tečovaná, Burke si nejdřív tečoval a potom rychle našel. Tam byl průšvih, že Vojtěch Mozík v tu chvíli atakoval Burka. Kde si čeští beci věděli rady s kanadskými útočníky a sehráli výborný obranný zápas. Horák a tohle je možnost, ještě dorážka, gól! Michal Jordan! Kanaďané spali hned v vodu, skvělý začátek, podívejte se, tady jsme se dostali poměrně lehce k puku. Kanaďané, jako kdyby tam přišli ospalí, ten přenesený puk na druhou stranu a zpátky před nám, to už zavánilo gólem, tam Michal Birnej byl těsně předtím, aby zvedal ruce a Michal Jordan to celé dobře četl a já bych řekl o rameno, o ruku kanadského hráče s 9 Dereka Roye, že to nasměroval do brány. Teď znovu dobré napadání a možnost pro Nakládala. Tak se pojďme podívat, tady střídá Aha. Tak nedovolené bránění, tam byl Lee, nedobrovolně na české střídačce. A to už je Kolář na ledě, ale musí spěchat rychle. Tyčka pomohla teď Francouzovi. Ta rána zazvonila o tyč, Francouz strnul, ale měl štěstí. Graňány. Roy nečekal přihrávku. Český tým ve 4 se 3 obránci. Kolář je v přední linii. Royovo nahození končí nad bránou. Řepík na Birnera, ten si udělal místo, vypálil a Scrivens vyráží. Nakonec je to Cousin, který hraje. A pozor na tuhle dorážku. Neustál souboj s Golubevem. A teď musíme dávat velký pozor, protože tady je situace 3-1. Golubev minul. Radil, prostrčil puk na Koukala, tady ještě Sekáč, Tyčka! Tyčka zastavila Sekáčovu ránu. Kanadského mužstva, protože krásně sehrané, Sekáč ve druhé vlně, počkal si na ten puk a přestože to měl přes ruku, tak měl čas si to srovnat. Kovář a Koukal, Kovář na Koukala, škoda a teď pozor, rychle zpátky musí startovat ten sport. Petr Koukal, tohle je Robinson na Francouze a výborně Koukal zastavil soupeře, ale ještě pozor na Robinsona, to je zmatek. Další šance a výborně Pavel Francouz to všechno vyřešil. Teď pro mě trochu překvapení, Vojtek Volsky, nejvyšší z kanadských útočníků. A dává gól, udělal to parádně. Bohužel. Tak tohle je parádně zvládnutý blafák, kdy si vlastně z jízdy vpřed přejede do jízdy zad, ten Kotouč nechá chvíli vyset na ose, pak si zatáhne za sebou. Proti tomu se golman špatně reaguje, on to zvládl brilantně, nikde se mu to nezadrhlo. Navíc dokázal dát podhorní tyč. Petr Koukal. Je to gól, Petr Koukal. Už se zdálo, že to nezvládne, ale
ten backendový blafák těsně před Skrivencem, doslova pod nosem mu ten kotouč posunul na backend a vyrovnává. Krásně zaseknutý, odvezl si Skrivence doleva, ještě ty ramena. Tady měl možná Petr trošku štěstí, že... Jan Kovář, který už rozhodl několik zápasů národního týmu na nájezdy. Hodně pomalu a dává gól, nádhera! Pod bruslemi propašoval puk do brány. Po 3 seriích vede český tým 2-1. Krásně udělané, to vypadalo, že chce Skrivence uspat, že tam nedojede, že Skrivence zacouvá až do brány a pak to rychlé trhnutí Skrivence vlastně rozhodil.